Já ho snad zabil. Člověk se honí, tohle to má za to. Kdybych mu tisíckrát neříkal, aspoň aby nehodil, nenosil nahoru ty pitomý klipsny, aby je nechával dole u bicyklu. To ne. Ale jo. To to víš. Dneska ti ještě slavobránu postavím. Jadadadá, žita je z lásky. Bude tě chránit pod zemí. Andí, co je s tebou? Já se můžu dole zvonit, z okna mi nikdo nezamává, palec už necítím. Hele, neříkej, že jsi to neslyšela, neříkej. Zahoď z nohavic ty klipsny. Prosím tě, co blázníš? Takhle se vítá tatínek? Takhle se vítá tatínek? Já jdu ještě jednou, ať je všechno, víte, víš jak. Dobrý den, Andí, já se můžu dole uzvonit, palec už necítím, z okna mi nikdo nezamává. No co je? Co se stalo? No co je ti? Ergo! Ke služce by si to nedovolil. Kdyby tohle všechno viděla moje nebožka maminka. No, no, co by viděla nebožka maminka? Viděla by udřenýho chlapa, který když přijde z fabriky, tak mu nikdo nepodá ani kousek chleba. A který si ve svým vlastním domě nemá vůbec kam sednout. To by viděla moje nebožka maminka. Bohovadina, který by slyšela, o těch radši pomlčím. O mý nebožce matce se tady takhle mluvit nebude. Já vím, to by se ti hodilo, co? Rozflákat kredenc a vynadat za to mamince, která je Bůh ví jak dlouho po smrti. Že já jsem si hloupá nevzala tenkrát toho Fulína. Místo tady toho hulváta. Teď už toho mám dost. Andí, teď vaš každý slovo. Povídám každý slovo vaš. A když tu umíš zvát, řekni hezky nahlas, kde já jsem kdy rozbil nějakou kredenc. No. Prosím. Co je tohleto? Co by to bylo, no? Kredenc, no. Tadyhle to! Co? Ježišmarja, tohleto, no. Kde? No. Je tohle. No. Vidíš ty. Ničiči, teď už jenom čučíš, co? Ježišmarja. Kde já jsem kdy rozbil nějakou kredenc? Doma si rozbil. Tady, to je to nejhorší. Protože jiný musíte rozsekat třeba hospodu. Ale doma jemu to svatý. Protože ví, že všecko, co doma funguje, všecko, co doma se blízká, že to všecko způsobila jeho udřená žena. Andí, tak tohle je ta rozbitá kredenc, tohleto. Kvůli tomuhle mušímu prdu děláš místo večeře halady. Že se Andí nestydí, tvoj. Neplivej na to linoleum, ještě není zaplacený. A jestli je ti to málo, tak já ti přinesu sekeru. Klidně, třeba dvě, ale ne mě. Ne mě, protože já s tím škrábancem nemám nic společného. Rozumíš? A teď bych prosil večeři. Mám hlad jako vlk. Jsi tu růži, tady z lásky. Ano, tak Andinek, toho prosím tě. Já vím, že máš ráda, když je všechno akorát na žehliny naleštěný, napucovaný. Já taky holka, ale přece se nezblázníme, když se časem něco odře, no. To určitě ne, protože ono se nic neodírá časem a už vůbec ne nic samo od sebe, vždycky něco. Musí odřít někdo. Ano, někdo. A teď se jedná o to. Kdo? No, kdo? No kdo? No. No kdo? No rozhodně ne. Ten, který ti padne první do rány. Prosím tě. Ani my, ani já, ani děti nenosíme ty zatracený klipsny. Ani, podívej se, prosím tě. Podívej se, v jaký vejce jsou moje klipsny a v jaký vejce je ten škrábanec. Nemluvíš, člověče. Ty děláš, jako kdybys neuměl vyskočit. Ježiš, Andi, mysli mozkem, prosím tě, mozkem mysli. Já, který chodí udřenej po tom světě, sotva nohy tam, jen uvidím tvoj kredenc, tak hned zacifruju. Prosím tě, uvažuj. Není logický, že ty a děti, který se tady kolem toho pořád motáte, třeba, když jsou děti dospělí, no tak holinka, příkladně, ta s tím drátkem, jak sedí na těch živice, háčky, nebo Láďa s tím kružíkem pořád se válí po podlaze. Prosím tě, nic neházej na děti. Nic. Jak jsem se náhodou jednoho po druhým ptala. No a?
Neudělali to. No, řekli, že to neudělali. No, no jistě. A když řekli, že to neudělali, tak to na to taky neudělali. Na to můžu vzít dět. To je dobrý. Už brkaný barkanti řeknou, že to neudělali, tak to neudělali. A když udřenej táta, živič rodiny, řekne, že to neudělal, tak to udělala basta. No samozřejmě, protože svý děti jsem si vychovala já sama, když to s tebou jsem přišla už k hotovýmu. Pořádnej mužskej by se nebál přiznat a napravit, co způsobit. Andi, jestli jsi si všimla, co s těma dětma jsem přešel. Každý máme právo mít svoje iluze, ale jestli v tomhle bytě ještě jednou padne slovo kredenc ve spojitosti s mým jménem, rozumíš? Tak? Co? No? Tak budeš mít možnost poznat pořádnýho chlapa. Ježíš, momko, tatko, ojdi, bože, já se bojím, pomoc, ty mě budeš být, nebo co? Nech se překvapit, nech se překvapit, stačí jednou, jedinkrát opakovat to, co tady řeš tady večer, že já jsem rozbil nějakou kredenc. No, ty taky jo. No, to musíš říct hezky celý, víš? Tatínku, ty jsi nám rozbil kredenc. No. Ale mě tady vyhrožovat nebudeš. Tatínku, rozbil jsi nám kredenc. Ano, a není na tom vůbec nic k smíchu. Tatínku... Rozbil jsi nám kredenc, když to chceš slyšet. Rozsekal jsi nám kredenc. Tatínku... Ano, maminko, teď máš pravdu. Tatínek vám rozsekal kredenc. Já si jsem si přelazil palec. No, kobliha, sakra, co tam děláte? Kobliha! No tak se aspoň vozvete, chlape. No? Ježišmarja, vypadáte. No, koukáte, jako byste tam vymyslel žárovku. Vyháníte na starý kolena. No, dobře, výborně. Tak já půjdu. Bez tohle, ale navždycky. Si lehnout. Děcka už jedli, co je na plotě, tak sněz. Já nebudu. Ambrásko, Ambrato. No, prosím, takovýho žrádla tady. To tady taky nebude, až já nebudu. Pamatuj. Strašidlo, čarodejnice. Yes. Aby ti to nesteplalo. Kvůli tomu jsem nepřišel.
On to mě nechtěl budit, já si potřebuji říct akorát nějaký křesný listy, dokumentaci, rozumíš? A ostatní si tady můžeš nechat všechno. Já zvím, budíš děcka. Za druhý mě můžeš být se svou dokumentací v tuhle tu noční hodinu ukradenej. Flamendře. Co? Ty jsi mi řekla Flamendře mě? Napřed mi dala kufr za dveře a pak mi řekne Flamendře. Hezky jsi se vybarvila, hezky, no hlavně, aby se ti neprobudili ty vzorně vychované děti. Kdyby by byly vychovány, jak říkáš, tak nemůžou takovouhle nespravedlností ani usnout. Ale dobře mi tak, blbci, dobře, léta se vzru, morákuju ve všem, jí uspokoju. A takhle to dopadlo, fajn, děkuju ti, Aní, děkuju ti, dala jsi mi pěknou lekci. Jsi mi dala pěknou lekci, holka, ale nevadí, já bych se na to nejradši. Ne, to není špatný nápad. Není špatný nápad. No, sakra, zase koblího. Pápe, co tam furt děláte? Tomuhle říkáte sousedský soužití? No, odevřete. Koblího. Sakra, no. A už aby si máte zácpu, tak bych to mohl omluvit. Ale, koblího, nic vezlím. Chcete cigáro? Ne, nekouřím. To je pravda, když vlastně vy nekouříte, to rozumíš. Ale já jsem se vám zeptat, kudy, ale něco nemohl bych dneska u vás přespat. Nemohl. Já jsem si to myslel. Já bych tam stejně neusnul. A máte štěnice, jak tam prdlata. Starý kufr. Nevadí? Nevadí. Já začnu znova. Znova jen se svým jménem a s těmi ale rukama začnu znova a ten kufr, ten... Hele, maminko, že jsi se ale moc nepředala. Co pak jsi mi tam dala? Čandy? Nebo prádlo? A nebo snad jenom svatební fotografie? Co? Lidi, pojďte se podívat. Takhle končí manželství zásky, Marně, ta hamba. Jsem tě hrazný člověče, tolik z toho nevypil. To by ti bylo špatně, tak co tady vyváčíš? Nestrkejte do mě, paní. My jsme spolu mluvili, vy jste pro mě cizí osoba. Než mi buď ticha, sundej si ten kabát. Hambárko, nechce mě. Luz, a vejdi si tam lehnout, prosím tě. 15 let neustálého soužití. A buď ticha, buď Hambárko, nechce. Ráno si to všechno povíme. 15 let soužící, soustavný. Nic se nebudeme povídat. A hlavně ráno, já si sebelu svoji dokumentaci a ostatní všechno si tady můžeš nechat. I ten kufr, co nic neváží. A co máš s tím kufrem? Zapomněla si říct s kufrem, který nic neváží. Co by taky měl vážit? No, samozřejmě, co by měl vážit, když je prázdnej. Co by v něm taky mělo být? No, pochopitelně, co by mě mělo být, když mě tady nic nepatří. Ale aby si věděla, Andělo, původně jsem vám chtěl všechno nechat, ale teď jsem se rozhodl, že budu pes. Budu pes. A bude se všechno dělit na půl. Peziny, noční solek. A i ta podělená kredenc. Výborně, správně, ale teď si vezmeš tu rozkopnutou půlku. Ty jsi zlá, Andělo, ty jsi zlá. Ježišmarja, tak ty můžeš být zlá. Ona mi dala před kufr, před celým barákem za dveře a ještě se mi vysmívá. Že jsem ti dala kufr za dveře? Hnus. To je hnus. Jo, tak... Ty to snad zálek. Já jsem ti dala kufr za dveře, jo? Mě to snad zalkne. Já se dusím. Ale... Co je to? No, To jsou ty výška od kredence rozbitý. No, tak vidíš. Co to tam dal? Nikdy, Láďo, nepij na vztek, nikdy z toho se leda hloupne. A kdo to tam dal? No kdo, já. Hele, ty potvoro, že jsi mi tam vyměnila
prádlo za ty dvířka. Proč bych to dělal? No, teď jsi si uvědomila, že by si mě taky mohla ztratit. Navždycky. Nejdřív musíš ty dvířka nechat spravit, pak je vlastnoručně nalakuješ, vlastnoručně je tam zasadíš a teprve pak, až bude všecko, ale naprosto všecko v pořádku, tak pak tě vyhodím, ty. Koukej maza do postele. Šmervy, ať si nezbudíš ty vzorně vychovaný dětičky. Maminko, některý lidi mají auta, vily, kožichy, ale takovýho mamlase, jako mám já, toho nemá nikdo.